Dovolíte před podpisem, abych vám nabídl čaj? Oča? Oča. Dokud je tady, kde jí tady vás? Ten vám bude chutnat. Vy to nakonec dokážete ocenit. Čaj tým v České republice pijeme všichni. Je to pravý čaj. Ale já tomu nechci dělat reklamu tady. A, reklama. Ano, ano, reklama. Teď jsem mu vůbec nerozuměl. Tým. Čaj, který Češi milují. Od Aquily.